Ahoj, já jsem Eliška. A já jsem Filip. A rádi bychom vám představili naší hru Sweep to the Past. Jedná se o školní projekt, který vznikl v rámci předmětu počítačové hry na fakultě elektrotechnické na ČVUT. S touto hrou jsme vyhráli školní soutěž, která v daném semestru byla, a rádi bychom na ní pokračovali v rámci pražského akcelerátoru. Jedná se o plošinovou skákačku s puzzle prvky, ve které uklízeč Bob nečekaně získá schopnost cestovat časem. Díky této vlastnosti a tomu, že minulost ovlivňuje budoucnost, je schopen překonat veškeré překážky, které mu zlí vědci postavili do cesty. V rámci akcelerátoru bychom pak rádi zapracovali na designu dalších levelů. Máme v plánu rozdělit hru do kapitol, které se budou skládat z několika úrovní. V každé kapitole bude pak hráč cestovat do jiného času a bude využívat jinou hlavní herní mechaniku, jako je například přesouvání pochodní v době alchymistů nebo pěstování rostlin, které pak průběhem času vyrostou. Dále bychom rádi přidali více zvukových efektů a rozdílnou hudbu pro různé časy. Jelikož hudba není naše silná stránka, doufáme, že díky akcelerátoru najdeme někoho, kdo nám s tím poradí a pomůže. Věříme, že díky účasti v akcelerátoru si najdeme čas a chuť posunout hru blíže ke stavu, kde je připravená na vydání. V tutoriálu hráč začíná v přítomnosti, která je znázorněná červenými světly, které se spustily po spuštění alarmu. Ve hře se hráč klasicky pohybuje pomocí kláves VSAD a pomocí klávesy T nebo klávesy Shift se dokáže přesunout do budoucnosti nebo do minulosti. V momentě, kdy klávesu člověk zmáčkne, tak se kolem něj rozsvítí, otevře modrý portál, uvnitř kterého vidí do požadovaného času. Tady například hráč může využít toho, že v minulosti, ještě předtím, než byl spuštěn alarm, tak nebyl zavřeny požární dveře a proto hráč může projít dále. Tady vidíme to, že do přítomnosti, do které se hráč chce přesunout, by stál v objektu krabice. A proto se portál rozsvítí červeně a značí tak, že se hráč nemůže aktuálně přesunout do času, kam chce. V momentě, kdy ovšem od krabice odejde, tak už se v klidu může přesunout dále. Pro interakci s objekty je potřeba zmáčknout klávesu F. Tady v tutoriálu díky ní například zavedeme tuto krabici a můžeme ji tak přesunout na jiné místo. Vidíme, že když krabici přesuneme v přítomnosti a přesuneme se zpátky do minulosti, tak krabice nezměnila svoji pozici. To je proto, že nám přítomnost nemůže nikdy ovlivnit minulost. Zatímco když krabici vezmeme v minulosti a přesuneme ji na nové místo a poté se zpátky přesuneme do přítomnosti, tak krabice se přesunula na stejné místo, jako byla v minulosti. A to je proto, že nám minulost ovlivní přítomnost. Tohoto efektu hodně využíváme v naší hře, proto aby hráči vyřešili různé hádanky a dostali se tak dále. Doufáme, že vás náš projekt zaujal a že zvážíte naši účast v pražském akcelerátoru.